Začíná srpnové vydání Expressu 9. městské části a já jsem ráda, že jste si pro něj opět našli čas. U obrazovek vás vítá Veronika Elohotová. Tramvajové pásy, které vyplňují betonové panely, se pomalu, ale jistě stávají minulostí. Dnes dostávají nové povrchy. Mezi koleje se zasazuje tráva. Veřejná prostranství jsou tak hezčí na pohled. Zeleň má ale samozřejmě vliv i na klima v ulicích. V souvislosti s rekonstrukcí tramvajových tratí se mění i tramvajové pruhy. Těch nevzhledných betonových ubývá a naopak prudce stoupá počet těch zelených, kdy se mezi kolejemi setkáme s trávou. V Praze 9 už je to třeba v ulici Sokolovská, u obchodního domu Harfa a v současnosti se ozeleňuje další z klíčových tratí. Ta rekonstrukce, to je ta poslední, která zbývala na Praze 9, to je vlastně Kolbenova, která byla už nejstarší tramvajovou tratí a samozřejmě tady jsme chtěli, protože na Kolbenově nejsou žádné stromy, není žádná zeleň, čili tady jsme usilovali o to, aby vlastně celý ten pás byl zelený, aby se to sklidnilo, aby se trošku prozelenala celá ta prašná ulice, aby samozřejmě se sklidnil i hluk. Takzvané zelené pásy budou procházet celou ulicí, hned od křižovatky s ulicí Frejova. Jsou hnedka od začátku a budou úplně až do konce, to znamená hranicí mezi Prahou 14 a Prahou 9, což je Průmyslová ulice, vlastně tam, kde ta tramvajová trať na Praze 9 končí. Díky tomu, že se zazelená tramvajová trať v Kolbenově ulici, bude Praha 9 patřit mezi městské části s největším počtem zelených pruhů na tramvajových tratích. Celá ta Poděbradská a Kolbenova jsou bývalé tovární čtvrti, tak jsme usilovali o to, aby se tyhle ty rušné ulice zazelenali a když bych to vyjádřil podílem, tak si myslím, že s Prahou 6 bude teďka Praha 9 poté, co bude realizovat Kolbenovu, mít ten podíl největší z hlediska té zeleně uvnitř těch tratí. No tráva, jako bylo by hezky, kdyby byla zelená, ale silně o tom pochybuju. Navíc teda pokud je zavlažovaná, tak je to dost velká spotřeba vody. Jako líbí se mi, já mám ráda zatravněnou plochu. Ano, čím víc, tím líp. Beton je ničemu v podstatě, akorát to v takových případech akumuluje teplo. Jde o to, aby pršelo, aby ta tráva tam neuschla v podstatě, aby tam nerostlo seno místo trávy. Ale bude to nákladnější než já nevím co jinýho, jo. Díky tomu, že tady bude méně prašnosti, je to dobrý. Nedovedu si představit při nedostatku vody, jak se to bude zelenat. Kompletně zazelenat by se tramvajová trať v Kolbenově ulici měla během několika dnů. Lukáš Kubát, Televize Praha. Přeplněné kontejnery, natříděný odpad a nepořádek kolem nich. To je častý obrázek v naší metropoli. Tento nešvar se rozhodla řešit radnice Prahy 9. Asi to známe všichni. Jdeme odnést tříděný odpad a kontejnery jsou přeplněné. Většina z nás tuto situaci řeší tím, že nepotřebné věci nechá u popelnic a spoléhá na to, že svozová společnost odveze. Jenže to není její povinnost. Z té zkušenosti, co mám já v oblasti, kde bydlím, největší problém je, že lidé dávají odpad na zem k popelnicím, že si nezjistí, že ty popelnice se třeba ten vyváží a nepočkají druhý den. Hodně lidí zapomíná odpad zmačkat nebo rozřezat na menší kusy. Typickým příkladem jsou papírové kartony, které tak zbytečně zabírají místo. Kontejnery jsou tak rychleji plné, aniž by se využila jejich maximální kapacita. Měl jsem možnost se přesvědčit včetně podzemních i nadzemních kontejnerů, že kolikrát opravdu je to 50 na 50, 50% vzduchu a 50% objemově. My to máme u podzemních kontejnerů udělaný tak, že využíváme naše bezdomovce a ty ucpaná hrdla, ty vhozové otvory, které jsou, tak prošťuchují většinou a tímhle tím dochází k zlepšení. Radnice Prahy 9 se rozhodla tuto neutěšenou situaci řešit a natočila video, které ukazuje, jak správně s tříděným odpadem zacházet. Málo lidí totiž ví, že za uložení odpadků vedle popelnic hrozí pokuta až ve výši 50 000 korun. U kontejnerů se často objevuje i nadměrný odpad, například nábytek nebo pneumatiky. Tyto věci patří do velkoobjemového kontejneru. Druhou možností je odvést ho do sběrného dvora. Jo, dávají tam samozřejmě kusy nábytku, my to máme stejné v domě, kde bydlím, i do směsného odpadu, kde máme svoji jako místnost, tak tam lidi nechávají prostě papír, nechávají tam skříně staré a myslí si, že to někdo odveze a neuvědomují si, že to někdo vždycky musí zaplatit. Podle radního Tomáše Holečka lidé v poslední době více nakupují přes internet a využívají tak mnohem častěji zásilkové služby. Kvůli tomu došlo i k nárůstu odpadu, především papíru a plastu. Ten problém je v tom, že hlavní město Praha nereflektuje obrovský nárůst internetového obchodu. Vy vlastně koupíte si příklad parfém, dostanete ho zabalený v krabici Orbot a ta je plná plastu. Jednou z dalších možností, jak vyřešit tuto nepříznivou situaci, je navýšení svozu odpadu.
Vedení radnice Prahy 9 proto poslala žádost magistrátu hlavního města Prahy, který tuto službu spravuje. Bavíme se zhruba o 180 ne kontejnerů jako kusů, ale svozových místech, kde ty kontejnery jsou umístěny. A my jsme vlastně dali dohromady tisíce fotografií a zaslali na magistrát s tím problémem, kde ty inkriminované místa jsou. Radnice i občané Prahy 9 tak musí v tuto chvíli počkat na vyjádření magistrátu hlavního města Prahy. Rozhodnutí by mělo být známo nejpozději na konci srpna tohoto roku. David Vilček, Televize Praha. Park Zahrádky se doslova mění před očima a už brzy by měla být jeho revitalizace dokončena. Obyvatelé okolních ulic se tak můžou těšit na velké dětské hřiště, ohniště, odpočinkovou zónu a novou zeleň. Bývalá zahrádkářská kolonie v Praze 9 se pomalu, ale jistě proměňuje, a to v park. Ten nese název Zahrádky. Tento park bude součástí relaxační zóny Rokytka. Momentálně jsme ve fázi, že do konce tohoto roku by měl být hotov. To těžiště těch prací bude hotovo už v září, s tím, že bychom chtěli ten park dokončit do konce roku. Obyvatelé devítky a nejen ti se mohou těšit třeba na nové ohniště s místem pro grilování. A dále přibude mnoho nových stromů, keřů, rostlin a nejen to. Tak jsou to nové vodní prvky. Rybník už se udělal v minulém roce, čili dnes každý, kdo se jde podívat na místo, jak se to realizuje, tak už vidí, že ten rybník je hotový. Pak tam bude takzvané, to říkáme tomu pracovně Mirákulum, to bude síť dětských prolejzaček, jedna z nejlepších dětských hřišť vůbec na Praze 9. Tento park je důležitý už tím, že tady právě počítáme, že bude využití a vyžití pro ty naše nejmenší. Důležitou součástí nového parku je i tento most přes Rokytku. Tento těž spojí obyvatele bydlící u ulice Poděbradská Petrem Kolbenova. Konečně budou obyvatelé Poděbradské, to znamená konkrétně projektů na dvorech, v zahrádkách, Sousedíkovy ulice projít přímým spojením na metro a nebudou už muset jezdit tramvají. Do budoucna se v parku počítá i s občerstvením nebo restaurací. Lukáš Kubát, Televize Praha. Téměř 400 parkovacích míst nabídne nový parkovací dům. Ten v současné době vyrůstá na proseku u stanice metra. Nové parkování by mělo pomoci zejména rezidentům z ulic Jablonecká, Prosecká a Vysočanská, kteří často marně hledají volné místo pro svůj automobil. Obyvatelé sídliště Prosek dlouhodobě mají problém s parkováním. To by se ale brzy mělo změnit. Celá Jablonecká, Vysočanská, ale také Prosecká, kde ty auta parkují ve dvou řadách, už takhle parkují léta a ta situace dlouhá léta neměla řešení, protože bylo potřeba najít jiný prostor, kde by se parkoviště vybudovalo. Proto jsme usilovali jako Praha 9 o ty pozemky, které jsou za Bylou, které jsme získali. Zhruba před 5 lety začali jsme s projektem, získali jsme stavební povolení a dnes už se začali dělat vlastně piloty. Parkoviště bude čtyřpatrové a bude nabízet 378 míst pro stání. To přízemí bude sloužit dále obchodnímu domu Byla, to byla jedna z podmínek obchodního domu, aby souhlasil s celou stavbou, ale vlastně od toho prvního patra směrem nahoru to bude sloužit obyvatelům Prahy 9. Dál směrem k parku plánujeme fasádu, kterou bychom chtěli prozelenat, aby ta stavba, která je dneska přesně na půdorysu toho betonového placu, ale i směrem k tomu parku působila zeleným pocitem, zeleným dojmem a neměla rušivý efekt. Možnosti lepšího a dostupnějšího parkování by tak mohli mít rezidenti z Prahy 9, pro které je v současnosti situace neúnosná. Teď je to úplně někdy až katastrofa. Naštěstí teď, když jsou ty prázdniny a dovolený, tak je to o něco lepší. Takže se zaparkovat zatím těžko sice, ale dá. Já doufám, že to pomůže. Už jsem se byl ptát na magistrátu nebo na Praze 9. Tak se na to podívej, to je katastrofa, že jo? No, to je šílený, no. Ale tohle, to, co se staví, tak toto stejně nevyřeší, že jo? To je prostě jenom... To vyřeší tadyhle lidem, pár lidem tady a jinak nikomu. No. Chceme samozřejmě, aby ta cena byla dostatečně motivující k tomu, aby ty lidé měli důvod tam zaparkovat a samozřejmě chtěli bychom, aby právě ta cena zvýhodňovala právě ty obyvatele, kteří jsou z hlediska parkování v těch nejpostiženějších lokalitách. Otevřením parkovacího domu navíc může 9. městská část odstartovat revitalizaci ulic v okolí. Tak by se ten tlak v té Jablonecké měl podstatně začít uvolňovat a pak bychom chtěli začít revitalizovat celé ty ulice, protože to, jak se dnes parkuje, není tak, jak by to mělo být. Celý parkovací dům na Proseku by měl být hotov do února příštího roku. Lukáš Kubát, Televize Praha. 10 minut uplynulo jako voda a Prahu 9 tak budeme muset opustit. Vysílání Televize Praha ale pokračuje dál, tak se dívejte. Příjemnou zábavu.